Ahoj, a zdravím všechny, tady Anet. Um, v minulém videu jsem probírala mezinárodní obchod, a to konkrétně uh, Jona Stewarta Milla, a taky Hexerův a Olinův model, který teda můžete uh, se na to video podívat uh, tady. A dneska uh, bych se chtěla věnovat dalším vlastně a takovým alternativním uh, teoriím toho mezinárodního obchodu, ale ještě než začnu, tak vás zase poprosím o like, napište modelu nějaký komentář pod video a taky klidně na tlačítko odebírat, to mi taky hodně pomůže. Tak a jdeme na to. Uh, v návaznosti na ten Heckscherův a Ohlinův model, uh, který, který teda představili vlastně švédští ekonomové, uh, navazuje teorem o vyrovnání cen výrobních faktorů. Uh, tento teorem je teda to rozšíření, vlastně logické rozšíření toho Hekšerova a Olinova modelu. Ovliv právě mezinární obchodu na ceny výrobních faktorů v zemi. Z tohoto modelu, nebo toho teorému, vyplývá, že země se bude specializovat, specializovat na takové výrobky, které jsou náročné na relativně hojný výrobní faktor v té dané zemi, který je. A ten faktor by měl být v té zemi v důsledku relativně vysoké nabídky relativně levný. A relativně levné by tedy mělo být i zboží, Vlastně jehož výroba je na tento výrobní faktor tedy náročná. Vlastně ten teorém o vyrovnání cen výrobních faktorů dokazuje, že zapojení, země do mezinárodní dělby práce prostřednictvím toho mezinárodního obchodu. Vede sice v souladu s klasickými teoriemi mezinárodního obchodu ke zvýšení teda spotřebních možností obyvatel té dané země. Ale zároveň znamená změnu struktury rozdělení právě toho domácího důchodu. Pokud máme vlastně zemi A a země B, přičemž země A je relativně dobře vybavená kapitálem a země B vlastně je lépe vybavena tou prací, tak cena dosud toho relativně levného kapitálu neboli úroku se bude v zemi A zvyšovat a naopak poklesne cena dosud relativně drahé práce neboli teda mzdy. Tato teorie taky vlastně nepřímo odhaluje významný důvod protekcionismu v mezinárodním obchodě, který se právě bohužel jako objevuje a nelze očekávat, že vlastníci právě práce v našem příkladu budou podporovat uvolnění obchodu, když je zřejmé, že si v každém případě vlastně ve srovnání a z vlastníky kapitálu relativně pohorší a že jim hrozí dokonce i absolutní pokles jejich reálného důchodu vlastně k tomu vyrovnání cen těch výrobních faktorů a důsledku teda uvolnění toho zahraničního obchodu dochází uvnitř země, ale také právě napříč těmito zeměmi. A v té zemi, kde je ten kapitál relativně hojný, proto je levný, vlastně, že dojde vlivem z rozšiřování výroby na nároční výrobků k růstu ceny tohoto výrobního faktoru a vzroste cena práce, která zde byla uh, dřívěji dřívěj levná. Naopak v zemi, kde je kapitál relativně zácný a proto, drahý, dojde v důsledku specializace na pracovně náročné výrobky poklesu jeho ceny. A cena práce vzroste. Další věc, kterou bych chtěla zmínit, je takzvaný rybčenského efekt a změna relativní vybavenosti. Co se stane, jestliže z nějakého důvodu dojde k, významně, k významné změně poměru kapitálu a práce uvnitř země. Důvodem pro zvýšení tohoto poměru může být například epidemie, jo, což teď máme třeba ten COVID, která výrazně sníží počet obyvatel, nebo snížená ochota obyvatel pracovat v důsledku změny preferencí. Pokles tohoto poměru může být vyvolán k příkladu rychlým nárůstem počtu obyvatel nebo přílevem právě i zahraničního třeba kapitálu. Významné zvýšení tohoto poměru povede k relativnímu poklesu ceny kapitálu a relativnímu zvýšení ceny práce. Což by mělo vést ke změně struktury domácí výroby ve prospěch kapitálové náročních výrobků. Snížení toho poměru bude mít opačný důsledek. Takže uh, tyto vlastně teorie teoremy ukazují, uh, jak se vlastně změní buď to cena právě uh, té práce nebo toho kapitálu, uh, na co se ta země vlastně potom uh, teda soustředí, jak to závisí, kolik máme teda toho kapitálu, jestli je díky tomu drahý nebo jestli je, do, jestli je právě jako uh, dostupný, tak je levný. Takže takto. Dále máme tady Leontiev a jeho paradox. Protože právě ten Heckscherův a Olinův model se stal jako přes i té, ty svoje nedostatky, které jsem říkala, které s tou realitou jako až zase tak nesouvisí je prostě obecně e, vlastně respektovaným přístupem k vysvětlení toho způsobu zapojení zemí do mezinárodního obchodu. Tak to je to dané. A stal se právě předmětem mnoha empirických testů a nej, nejznámějším právě se stal bez zesporu v takzvaných Leontie paradox který právě zkoumal teda uh, tady ten Heckscherův a Olandov model. A ten Ollanděv se pokusil ověřit platnost toho modelu vlastně ve Spojených státech amerických USA a ke svému testu použil data o zahraničním obchodu právě USA za rok 1947. A položil se otázku, kolik jednotek práce a kapitálu se uvolní, jestliže by, že jestliže by USA snížili vývoz o 1 milion amerických dolarů a o ko, kolik dodatečních jednotek práce a kapitálu by potřebovali, pokud by chtěli nahradit vývozy ve výši 1 milionu USD. Očekávali bychom, že poměr té potom práce a kapitálu. Bude vyšší u vývozu, teda než dovozu, protože USA byly zejména v době těsně pod druhá světové válce, teda kdy se toto dělo. Um patrně zemí s nejvyšší vybaveností práci kapitálem. Jo, potom víme teda, že i po té druhé světové válce vlastně i ty Američané vlastně dove, dovezli právě i ten kapitál potom do toho Německa, proto to Německo zase se díky, díky vlastně USA dostalo teda díky tomu kapitálu na, na vrchol. Uh, takže, ale každopádně ten Lontěv vlastně zjistil, že to USA vyváží spíše pracovně náročné výrobky a dovážují kapitálové náročné výrobky, takže tam je jakoby ten paradox vlastně, že by člověk řekl, že se to děje naopak. A to vysvětlení vlastně podal teda sám ten autor, kdy vysvětlil, že USA jsou... Uh, sice zemí s vysokou kapitálovou vybaveností práce, nicméně produktivita práce v USA přibližně vlastně třikrát vyšší než v jiných zemích. Takže důvodem, důvodem jako toho bylo lepší vzdělání zkušenosti a dovednosti američanů v porovnání s jinými národy. Dnes bychom použili splní jako lidský kapital, takže USA byl velice dobrý lidský kapitál. Teoreticky bychom tedy měli množství práce v USA vynásobit třeby, abychom získali pravdivý obrázek o relativní vybavenosti této země kapitálem a prací. Což by však znamenalo teda, že USA jsou zemí relativně dobře vybavenou prací ve vztahu ke kapitálu. A to zboží náročné na kvalifikovanou lidskou práci, nebo ten lidský kapitál, lze označit za kapitálové právě náročné. Takže e, dalším vysvětlením je potom vlastně existence různých překážek mezinárodního obchodu, které brání jeho efektivnímu fungování. A ty překážky vlastně mohou do značné míry e, deformovat strukturu vývozu a dovozu. E, také vlastně zmínil to, že ve skutečnosti teda dochází k zájemné substituci výrobních těch faktorů práci za kapitál, což znamená, že stejný výrobek může být v zemi s relativní hojností kapitálu vyráben za použití relativně velkého množství kapitálu a považován jako za kapitálově náročný. Když to zemi s relativní hojností práce bude vyráben za použití relativně velkého množství práce a považován za pracovně náročný. Takže některé výrobky můžou být obecně považovány za pracovně náročné, a tak vyráběny za použití takového množství kapitálu, že z pohledu USA se jedná o kapitálově náročné výrobky a ne vlastně jako pracovně náročné výrobky, které teda jako byly vyváženy a naopak ty kapitálové dováženy. Takže tam jako vznikla vlastně jako ta otázka teda toho. A empirické testování vlastně Uh, se vlastně i potýká s tím problémem jako získání těch uh, správných statistických dat. Jo. Takže nespolehlivost dat je i větším problémem ekonometru, jo, stává se to určitě, kteří na základě vlastně jako, uh, toho dělají ty, i ty studie. A taky určitě nemůžeme jako opomenout tu skutečnost, že vlastně Leontiev byl ve skutečnosti silně motivován k tomu, aby výsledek toho testu byl v rozporu se závěry modelu, jo, samozřejmě jako američani a tam to bylo teda jako mo ten model jako švédský. Pokud by tento jeho test, toho Leontieva vlastně jako potvrdil uh, ten model uh, Heckscherův a Olinův, tak jako nikoho by to určitě jako nezaujalo a uh, takže, takže proto ten opačný výsledek jako mi přinesl takovou proslulost. Také bych k tomu Leontiofovi ještě řekla na závěr, že uh, do, získal nobelovou cenu, ale ne teda jako za tento paradox. Dostal nobelovou cenu za to, že vyvinul vlastně metodu input-output a její aplikace vlastně na důležité ekonomické problémy. Tak to by bylo k tomuto videu, bylo vše. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit opět příště, tak se tím mějte krásně. Čau!